Několik let se město snaží prodat kavárnu na ulici Školní. Poslední nabídkové řízení mělo u závěrku 15. srpna a minimální nabídková cena činila 3 miliony a 900 tisíc korun. O projekt projevilo v obálkové metodě několik zájemců a rada bude rozhodovat 9. září, jak s objektem naloží. Do 18. srpna mohli posílat nabídky zájemci o provozování stravovny na ulici Příčné. O nebytové prostory, které jsou zařízeny novým gastrovybavením, neprojevil nikdo zájem. Rada města tak na své další schůzi bude jednat o prodloužení termínu pro podání nabídek. V návrhu je stanoven termín do 3. října. Do 3. září radnice stanovila termín pro doručení nabídek na realizaci druhé etapy stavby chodníku v Mniší. Zájem o vybudování 353 metrů dlouhého chodníku projevilo 9 firem. Nyní jmenovaná komise jednotlivé nabídky posoudí a rada na své následující schůzi vybere nejvýhodnějšího uchazeče. Stavební práce by měly být zahájeny ještě v říjnu letošního roku. Celá akce by měla stát okolo 6 milionů korun, z toho více než 5 milionů činí dotace regionálního operačního programu.